Takže ahoj lidi, a dneska tady máme Polybridge, takový, no, v mobilní verzi, jinak normálně se to jmenuje Build Bridge, no, nebudu tak prodlužovat a jdeme rovnou na první level. Jsem si tady pár levelů zkoušel a opravdu už jenom kamarádi mi hecovali, ať do toho ledu, ať to natočím prostě, jak to mají mít. No, takhle vypadal ten první most. To byl tutoriální, no, ten není jak těžký. Ten je opravdu jednoduchý, tenhle tutoriální. Ten druhý vlastně vypadal úplně stejně, akorát tam bylo hasičské auto, ale tady možná bude postavený. Se nepletu. Jo, tady bylo vlastně takhle, no. Právě to přejelo. Nebylo to nějak těžký. Tak. Třetím mostem jsem se asi teď neskoušel. Jako už jsem ho dělal, ale neskoušel jsem si to teď. Tady by neměl být postavený, snad ani. Aspoň v to doufám. Jo. Tak a teď už vypadá trošku jako složitější. Však tak možná jako nějak jako ne prodlužoval a udělal to normálně klasičkou. Takhle. Uvidíme, udrželo by to. Jasně, můžu tady pak naskládat, když tak tady dřeva dole, že jo, ale ono by to možná udrželo i takhle, že jo. No, jasně. Dobře, děkuji. Tak, se to máme cože jedna hvězda. Hergot. Stále za poloviční budget, no ani ne. Tak, co bude tady ve čtvrtém tom čekat na nás? Já vím, že tam pak ty levely už jsou fakt těžký dost, ale tyhle na začátku ty opravdu to jsou takové tutoriální, no. Ačkoliv, tohle už by nemuselo být zase tak lehký. Kdyby začal tak klesat tady. Konci. Já jsem si tady ta podpora by možná mohla i stačit. Prostě tady uděláme klasičku a moc bych tak neřešil. To nedošáhne. Co to zkusit takhle? To by mohlo i udržet. Jo, v pořádku. Tak pátý level, tady koukám, že jsem měl tenkrát asi jednu hvězdu. No, že to už se asi nebylo, že to nebylo tak jednoduchý asi. Uvidíme, tady na nás vytastí. Pardon lidi. Aha. Ono udržet Monster Drag to bude jen tak lehký. To asi nebude úplně jednoduché. Ale uvidíme, jak to dopadne, no. Takhle bych to udělal klasič. Tady to bych tady udělal, tady bych prostě normálně sazel klasičku. Uvidíme, jak to bude vypadat s klasičkou. A to ne, to jsem nechtěl. Nevím, ale už se mi nedaří. Přestává být forma lidi. Nevím, jak to bude vypadat. Ale
asi, no. Já si myslím, že by to mohlo relativně i držet, ale uvidíme. Tak, jdeme to zkusit. Jo, to by mohlo udržet. Udrží to taky, krása. Výbordelně. Jste. Yes. Aha, tak ne, to jsme nechtěli. Bez hvězdy, cože? Snad není možné. To okradli mě. Asi nemůžeme, co to je to. Jdeme na 6. level. No. Jak nás překvapí 6. Aha, to už je s lodí, no. Takhle s tím stoupáním už rovnou bych to udělal. A vůbec to neřešil. Ale už přidali nám lana. Prostě jednoduché. Takhle bych to udělal. Tak bych dal klasičku. Ale... Mám to symetricky. Ba ne, nemám. Tady by to mělo být. Tak. A tady. Tak to by mělo udržet snad. Loď by měla v pořádku projet. Aha, tak to neudrželo, no. To neudrželo. Lidi, omlouvám se za vyrušení. Teď to byla, myslím, 6, že jo. Mě to celý spadlo, no. Takhle jsme to teda udělali, takhle to selhalo. Zase se to jen takhle tady prodloužili. Zase udělali tu klasičku Udělali prostě klasičku, no. Ještě přidali. To už by mohlo udržet. A udrží. Když ten střední udrží to dobrý lidi. Když zase se nedostanu na žádnou hvězdu, ale to je. Hvězdy jsou relativně jedno. Tak jdeme na 7. Sedmička bude taky. Ta už by mohla být trošku těžší, no. No. Tak tady bych taky asi nic neřešil. Tohle nebude nic těžkýho. Aha. Tak mi tady nevyšlo o jednu, no. Musíme klesat o jednu dřív. Tak už musíme klesat. Aby to vyšlo. Tak. Přesně tak. Klasičku uděláme. Takhle. Tak. Teď nějak musíme využít tady to. Takhle zrovna ne. Tak. Já se podívám na ten náhled, jak to pojede. Já jsem to vlastně celý zhodnotit, že jo, no. Ale ty, proč mě to vyhodilo zás? Myslíte, já vám to zapnu, že budeme u toho. Tak, jsme znovu u toho mostu. Tak a... Tam nedošáhne. Já si dám takhle ty lana. A tady už bych to nedával, tohle. Teď bych prostě dal klasičku. No, snad by to mohlo i držet. No, tady to praskne. Praskne to. To je jedno, no, není to jedno. Zase, ale... Chápu, proč mi se to vypíná. Ale... Tady bychom mohli normálně udělat akorát tady to, ne? Mohlo by to jet.
Nebo to praskne? Ne. Nicht. No, tak tím jsme nic nevyřešili. Takhle možná. To bylo úplně to samý. To má úplně stejný účinek pořád. To ale musíme dát pryč. Tady to povoluje, co? Lidi. Říkám to správně, teď to zkusíme. Ne, tak to povolí. Ty jak tam zpevnit? Tady udělali tohle. Takhle, že jsme to udělali. To je asi kravina, co? To je furt to samý. Já nevím, jak to udělat. Dumám. Já jsem zkusil takhle ty dvě lana. Jedno sem. To praskne, to už vidím. Nebo ne? Ježiš. Mohlo to červená, to praskne, že? No, jasně. Tohle kravina dělatej to, ale... Já jsem smyšlený v koncích lidí. Tady to lano by se mohli vzít dát pryč. Jasně, tyhle dvě lana, ty jsou tam úplně k ničemu. Oni obecně to lana jsou tak nějak jakoby... Řeknu to k ničemu, že jo, ale... Tady by to mohlo být, takhle jsme to mohli zpevnit nějak, ale... Takže jsme to dali prostě takhle jednoduše. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Tohle už musí držet, ale... Každopádně. No jo, tak už to drží. No, tenhle level mi dal docela zabrat. Nic lidi, já si myslím, že pro toto video by to možná stačilo. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, odběr, případně můžete napsat, jaký další video by se měl natočit, nebo pokračování třeba tady té série, že jo, ale to je pro toto video všechno a ahojda.